Moje první sezona vlastně ve Znojmě, kde jsem začal hostovat v září. Já jsem z toho trošku respekt samozřejmě na začátku, když jsem dostal tady tu nabídku. Byl jsem z toho možná i trošku nervózní, nevěděl jsem, co od toho mám hodně čekat, protože vím, že znojemský tým je hodně kvalitní a viděl jsem, že konkurence mezi klukama je tam obrovská. A viděl jsem, že Rusko kůžují na trh a riskal jsem to. A samozřejmě vůbec toho nelituju, protože to byla obrovská zkušenost. Korbalo mě to posunulo opravdu o kus zase dál. A měl jsem šanci dokázat i to, že prostě, když jsem byl takzvaně v Havířově pouze doskokový hráč a hráč do pole jako Černok, tak jsem to dokázal i uplatnit ve znojemském týmu, kde vlastně se hraje hlavně hodně běhavý, korbalový, letný korbal, kde je krásný korbal, tak jsem se dokázal posadit tam, čemuž mám obrovskou radost a nasbíral jsem spoustu zkušeností a věcí do dalšího života, se kterých jsem sám na sebe trošku pyšný. Opravdu, ano, na Rupašildu jsem rozhodl vlastně v finále v Golmungol. Byl to pro mě asi jeden z mých největších sportovních zážitků, které jsem vlastně do své kariéry vlastně zažil. A musím říct, že ten celý turnaj se tomu vlastně podřizoval. Strašně se nám dařilo v tom turnaji, měli jsme z toho dobrý pocit. Hráli jsme tam nádherně, musím říct, že samozřejmě nejvíce se mi nejlépe se mi hrálo s Martinem Žákem, který bohužel teďka nemůže hrát ze svých zdravotních problémů. Je mi to strašně líto, ale prostě s Martinem se mi hrálo opravdu nejlíp ze všech. I prostě nám ta komunikace mezi náma dvěma probíhá na velmi dobré úrovni a byli jsme oba dva jak v soukromém životě, tak na tom hřišti perfektně se hraní. A proto i si myslím, že jsme se dostali tak daleko. Dobojovali jsme se vlastně do finále a ve finále vlastně Martin, když nastoupil minutu nebo dvě minuty před koncem a prohrávali jsme o dva koše, tak srovnal. A to, že jsem prostě dal rozhodující koš, to už byla taková ta tečka, taková ta třešníka na dortu. To je opravdu, opravdu velký, jako fanoušci ve Znojmě jsou opravdu perfektní. Já jsem věděl, že má Znojmo velmi dobré fanoušky. A když jsme se vrátili zpátky a potom jsme to vlastně slavili, tak jsem byl hodně překvapený, jak mě fanoušci berou, že mě vzali mezi sebe a jsem za to strašně vděčný ním a celému týmu. A sezona byla strašně složitá. Na začátku sezony jsme vlastně začínali vezmeme s 8 klukama, kteří vlastně všech 8 kluků byli špičkoví hráči nebo se velmi dobří hráči, kteří vlastně kdykoliv mohli zasáhnout všichni do nějaké nominace na reprezentaci, takže ta konkurence tam byla obrovská. Měli jsme velké cíle s tím, že samozřejmě chceme vyhrát titul, ale postupem času ta sezona byla tak složitá a nastaly takové zvraty a takové situace a zdravotní problémy, že jsme byli vlastně, no můžeme být rádi za to třetí místo, že jsme to nakonec prostě uhájili, to třetí místo vyhráli jsme ho a dokázali jsme, že prostě i když jsou obrovské zdravotní problémy, no jsou nějaké problémy v týmu. I přesto všechno jsme to dokázali překousnout a dokázali jsme se umístit na velmi dobrém třetím místě a tím si zajistit vlastně další možnost hrát Europa Shield a zkusit ho třeba zase znovu vyhrát. A bylo to velmi, pro mě velmi nepříjemné, protože vlastně z ničeho nic, ze dne na den mě začala bolet hlava, začal jsem mít obrovské teploty a měl jsem 40 horečky vlastně a ze dne na den se stalo to, že v sobotu mě začala trošku bolet hlava, v neděli to bylo mnohem silnější, já měl jsem 40 horečky, v pondělí ráno jsem odcházel k panu doktorovi s tím, že mám asi překozenou chřipku, že ta chřipka mě skolila, měl jsem 40 horečků, prostě bolesti hlavy, cítil jsem se strašně slabý a ve 4 odpoledne mě odváželi do nemocnice, kde prostě na mě vybavili s tím, že mám něco na mozku, nějakou vzduchovou bublinu, mám akutní zánět vedlejších dutin, což znamená, že v čele jsem měl zarytý zánět, který mi tlačil na mozek a tím pádem se dostal do tady těch problémů. A bylo nějakých 6 diagnóz, postupně od toho upouštěli a tím, když mě převezli do Ostravy, kde jsem ležel, kde jsem mohl jenom ležet a spali do mě kapáky, tak člověk hodně přemýšlel potom nad tím, vlastně nad tím smyslem života a tak dále. Hodně si uvědomoval, že zdraví je opravdu jenom jedno a byl jsem z toho docela zdrcen, ale jsem rád, že jsem se hodně rychle z toho dostal. A i když mi říkali prognózy, že půl roku nebudu sportovat, tak jsem dokázal jsem se vlastně během měsíce, co mě pustili z nemocnice, dostat zpátky na palubovku, což bylo pro mě obrovská úleva a jsem šťastný, že jsem dostal tam, kde jsem. A jaká je moje pozice na boji o mistrovství světa?
Ta konkurence je tam teďka nějakých 10-12 kluků, kteří kterýkoliv, kdykoliv může trenér využít k tomu, aby reprezentovali vlastně nás na mistrovství světa. A já řeknu pouze k tomu tolik, určitě budu bojovat do poslední chvíle o to, abych tam byl, chci tam být a udělám všechno pro to, abych tam byl. A teď to bude jenom na trenérovi, manžele Baumanovi, Erwin Baumann, ať si každý říká, co chce. Já jsem to třeba taky z začátku tvrdil, je to starouš, je starouš, je z nás absolutně nejstarší, ale když teďka přijel na soustředění, tak všem dokázal, že prostě Holandsko je země vycházejícího korfbalu a je vidět, že teďka, když hraje v holandskou ligu, tak má obrovskou fyzickou kondici, je velmi dobrý ve střelbě, prostě má všechno to, co korfbalový hráč má mít. I když prostě je z nás absolutně nejstarší a potřebuje nejvíce času na regeneraci, tak tam ji určitě dostane a je absolutně schopen rozhodnout i celý zápas, vzít to na sebe. A myslím si, že to bude asi největší plus, protože hrát před domácími fanoušky, před televizí a před tím vším, už tu zkušenost mám, už jsme hráli Europa Cup v Praze vlastně a musím říct, že nejde jenom o to, kdo z nás je nejrychlejší, nejlepší střelec a tak dále, ale tam bude hodně, si myslím, to myslím si, že to o té psychice, o tom psychickém nátlaku, kde fanoušci budou brát pouze vítězství, nebude zajímat nic jiného a myslí si, že když budeme hrát proti Maďarům nebo Anglii nebo Indii, že to všechno musí být rozhodnutý zápas o 10 do 15 košů a absolutní převaha, což není pravda, protože dnešní korba se absolutně vyrovnává a je to jenom o tom, kdo prostě dá více košů a kdo neunese tu psychickou zátěž toho domácího hřiště, domácího hlediště a vlastně všech ostatních rodičů a tak dále, toho všeho na tlaku, kdo to vlastně zvládne. Proto si myslím, Edwin a Martina Baumanovi jsou to nejzkušenější hráči a mají nejvíce zkušeností a vím, že prostě určitě se nezhroutí a když si myslím, že si to užijou ve velkém, jak znám Edwina, tak to si to bude užívat hodně moc. S umístěním na mistrovství světa každý počítá s jednou, každý by chtěl medaily od nás. My to chceme taky všichni, každý, kdo je v reprezentaci, tak chce medaily, samozřejmě. Já si myslím, že pro nás to bude obrovský úspěch, když skončíme třetí. Když skončíme druzí, to bude něco navíc, to bude něco obrovského, kdybychom hrali v finále proti Holanďanům. Ale od té doby, kdy prostě ve Španělsku na mistrovství Evropy se podařilo českému týmu porazit Belgii o koš v posledních pěti vteřinách, kdy Peťa Malačka naběhl na donášku a doproměnili, tak uteklo hodně vody a každý to bere tak, že prostě Belgičani jsou k poražení. Ano, oni jsou k poražení, když bude dobrá konstelace hvězd a když prostě my budeme mít dobrý den a všem se nám bude dařit, tak jak prostě byl ten tým ve Španělsku na mistrovství Evropy, kde opravdu ten tým byl jeden velký tým, prostě se sešlo všechno pozitivum, všechno plus a ten tým prostě dokázal v celém turnaji hrát tak perfektně, že jsme neměli konkurenci, i když jsme hráli ve finále proti Holanďanům, kde jsme v poločase vedli o koš, tak prostě podle mého se štěstím to Holanďani potom otočili, ale říkám, byl to jeden velký tým, který prostě byl tak sehraný a byl pod vedením Petriho, kde prostě všechno klapalo a bylo to úplně špičkové, takže Belgičani se dají porazit, ale nedají se porážet pro nás ještě. Nejsme tak daleko, si myslím, jak Belgičani. Právě proto si myslím, že třetí místo bude pro nás úspěch. To od nás budou všichni vyžadovat a když budeme druzí, tak to bude pouze pro nás velké pozitivum. Určitě si myslím, že na holandský tým ještě nemáme a hodně dlouho mít nebudeme, protože tam je to o ničem jiném v tom holandském týmu. Já si myslím, že to nebude zklamání. Teď bude otázka, jak ten turnaj bude probíhat, jaké budeme rozpoložení a co všechno nás na tom turnaji potká. Jo? Ono je to asi podle mého o tom, že když se sejde všechno tak, jak má a bude mít možnost předvést svoji dobrou, výbornou hru, tak si myslím, že na to třetí místo 100% máme. Budou tam velký konkurenti, ale prostě když budeme chtít a před tím domácím hledištěm, kde nás všichni potáhnou dopředu, tak si myslím, že na to máme být třetí. A jestli porazíme Belgičany, to prostě si myslím předvede až ten den, podle toho, jak se všichni vyspí, jak se ráno nasnídáme, jak se na oběd máme a večer prostě, jak si zahrajeme ten zápas a jestli ho vyhráme nebo nevyhráme. To bude otázka toho dne, ne toho celého turnaje. Ono se může stát, že můžeme remizovat s Anglií, můžeme prohrát okoš s Anglií, všechno to bude o tom štěstí a říkám, to bude otázka až na mistrovství světa.